Dámy a pánové, ROG Masters je zpět. Jsme v posledním hracím týdnu, konkrétně druhý den, a tři zápasy nás pro dnešní večer čekají. Už to není one man show, konečně tu nejsem sám. Moje jméno je Petr Ksnapírák, což jste si včera mohli všimnout. Tentokrát ale pája Mozilů Klabanů je tady se mnou. Právě teď humanoid, my ale sledujeme botlane, kde Neon dostává gank. Naprosto skvělá práce od Semajka, zajišťuje jeden kill, a zatímco Cekutka ještě traduje na toplane, ten by měl být v pohodě, zvláště protože přijíždí Jakey. Už tam byl procnutý ten Hexdrinker a to není dobrá zpráva pro Necro Martina. Přichází flash a od Cekutka flashuje až příliš pozdě. I přesto to ale vyjde pro FTS dobře. Ten taktéž nemá flash, no a tady je ten dive. A snaží se dostat pryč, ale Necro Martin ho zamáčkne do země. Přijíždí ještě Jakey zvrátit průběh. Toto byla velká chyba od Fraternitas. Toto byla velká chyba od FTS, toto se muselo dát čekat. Humanoid zatím utíká na midlane z gangu Semajka, ale přijíždí na top. Jakey je ten, který dostává gang, respektive dive, o který se postará Necro Martin, tak aby byl úspěšný a tak aby prošel možná i nějaký first break bonus. Trikuje, nakonec se vrací zpátky, používá další řetěz, jenom kupuje čas pro Jakeyho společně s Cekutkou. Russo nakonec flashuje pryč a utíká na spodní stranu mapy. Russo teď se nechává Humanoidem dost nabejtit, ale Humanoid zůstává na midu hodně dlouho. Co to bylo? No, dobrá tedy. Humanoid se rozhodl, že nafídí, no a tady je ještě Realm War po Tryze. A pokus o odchycení Cekutky, ten má sice Slicing Maelstrom, ale hook? Ani to nepoužívá. Flash hook od Mage Hrady, Jakey flashuje, Necro Martin ale pronásleduje soupeře v divu, a i když přijde knock-up, je to double kill pro Jace. Nesmí se teď Russo nechat uchytit. A Russo dostává stun, pronásleduje ho Jakey, hledá ten knock-up, nakonec se stavuje, Humanoid flashuje vpřed, přichází flash od Adamse, FTS dávají na útěk, už jenom proto, že Jakey se nechal odchytit. Semajk ale padá k zemi ohromnou rychlostí. A tady už je Necro Martin. Ten hledá Humanoida. Flash od Majora D k ničemu nepomůže, i Necro Martin padá k zemi. FTS skáčou zprava, zleva, znovu utíkají, znovu se vrací. Berou třetí kill. Realm Warp použit defenzivně. Zachraňuje dva hráče. Jen tak tak. Tým je tady Cekutka. No a flashuje dopředu. Má Slicing, má Storm. Major D hned padá k zemi. Humanoid kupuje čas a všichni flashují vpřed. Jeden z padá k zemi. Humanoid pro nás sleduje Rusa, to je třetí kill pro Fraternitas, kteří se prostě rozběhli mi Demana, flashovali na své soupeře. A tak jako Semajk jde pro svoje účko, hledá Cekutku, který skáče mezi čtyři, zapíná zony od Rushot baráž, letí jako podpora, Cekutka utíká zpět, zatímco Humanoid nějakým způsobem zabíjí Necro Martina. Zbytek IG ještě hledá zmíněného Humanoida, ten má zony, koupí trochu času, dostane štít, odskočí pryč, Semajk kluše pryč směrem porvěž, kde je Adams a kde je Russo? Tři hráči IG můžou bránit, všechny inhibitory jsou ale dole a je tam moc minionů. Tak strašně těžko se tohle dá bránit, zvláště pro Adamse, který nemá manu. Hurricane sice plní svou práci, ale to nestačí. FTS ještě baití flash z Russa, který stále brání. Nakonec se Kutka padá k zemi, Semajk má minimum životu a utíká, co to jenom jde. FTS ale mlátí do Nexusu a v tenhle ten moment už víme, že padne, protože padnul stejně jako Russo. Takže ano, Basket jako by tě slyšel. A dostává hnedka Shockwave, je tam zaplá Fine Laura, Karzy se snaží něco vymyslet, dostává ale crowd control, je odhalen, Basket flashuje pryč, Karzy jde po něm, curtain call byl zrušen, Piok nejenom že padne k zemi, on padne i jeho kolega. Oba dva hráči jsou na zemi a Gornagal pokračuje dál, zatímco Shy dostává další gank na midlane. Morče je ten, který se svým teleportem přišel pomoct na botlane, ale vůbec to nevyšlo. Se snaží odchytit split pushera, snaží se odchytit Shy, to by mohlo fungovat. Už spěchá za nimi, najednou midlaner Ekstatusu je v problémech, proto otáčí do Vinxena, zabíjí Vinxena ještě předtím, než stíhá umírat, snaží se přežít i proti Morčeti. Škoda, že Morče nebyl blíž, pozor, že si Klánec se pokoší úplně na midlane. Karzy, Fine Laura, tam byl dozadu, snaží se zabít Shiageho, to by se mělo podařit, možná i samotného Vaskera, krituje, bere si double kill, jde si pro svůj triple kill pro Ekstatus Marksmana, který společně s Erikem a Gornym najednou míří směrem k Baron Pitu. Karzy tam šel hrozně daleko, okay, se svojí Vayne. Basket 2016 až 2016. Karzy tam šel hrozně hluboko se svojí Vayne, no a teď pozor, jde proti Vinxenovi. A bohužel Shockwave nebyla trefena, přesto však Fine Lower pomáhá chaseovat Vinxena, ten se vrací se svou paranojou, jednoho z hráčů okamžitě zabíjí, Morče zaměstnává tři úplně sám a tohle Morče, tak jak ho známe, ROG Masters, drží tři hráče ze svou popy, blokuje úplně všechny, chrání ještě navíc věž, zabíjí málem Striga, ten sice nechytá curtain call, ale nakonec stejně padá a to už je Shiage,
který začíná čistit teamfight. Morče se sveze, aby neodchargeoval Erika. Ještě dá na něj slow a Shy zatím zabíjí Pioka. To ale stačit nebude, potřeba zabránit i tady tomuhle Morčeti, aby přestávalo dělat prostor pro Ryzeo, který jenom rotací tří spelů usmrtí Shy'e. Teleport, když Morče najde takovýhle flank. A ještě k tomu. Erik, který si myslel, že toho vydrží víc, je odpálen, má svůj GA, nakonec Gorny byl ten největší problém, tam skáče masivně Shy, ale ani ten nikoho nezabije. Erik ještě přichází podpořit Karzio, který začíná krájet jednoho hráče za druhým, ani to ale nepomůže, ani to nebude stačit. Poslední snaha Erika zabránit vývoj situace, přesto však neúspěšná. Majestic Lions získávají, dejme tomu, velice solidní teamfight, 3-5. Inhibitor a k tomu i samotnou hru. Hluba, ale sledujeme opět pokus o smrcení Charky. A to by mělo být úspěšné. Přichází Rošťák, netrefuje ale Sonic a v tenhle ten moment se dává na útěk. Esuba pronásleduje Rošťáka i Rufuse, ale má tu Lichuse jako podporu. Revital Gaming, který utečou do bezpečí přesto. Je však jejich Marksman znovu mrtvý a znovu má Kill Tail. Mixer tam nekončí, on jde ještě do diveu. A já se mu upřímně moc nedivím, tohle byl dive, který mohl vyjít, kdyby Shockwave nezabránila tomu ladění. Najednou Camellius je ten, který byl nastřelen na zeď, jenom Charka ho ale pronásleduje, to by mělo být v pořádku. Final Hour byla procnutá, stejně Charka pokračuje dál, hledá Saviora, ale Engser čeká v keři. Nemá svůj flash, takže otázka, jestli bude follow-up, ale ten tam dozajista bude na Rufuse. Flashují hráči Esuby. Je tam účko od Leony, které nemůže najít svůj follow-up. Zbindia mezi třeba skvělým účkem. Zabíjí Zoyrena, dělá prostor pro Charku. Najednou Revital Gaming využívají síly Vayne. Skvělý flash od Zbindi. To je double kill a další kill pro Vayne. Revital Gaming roznesli pod svou vlastní věží. Tak zvolí tady tuhletu cestu. No a to zřejmě Zoyren cítí. Začíná kajtit z Bindiu, Camellius ale vytažen, používá účko, ještě dostává heal, otáčí se na chvíli a dělá prostor pro Taila. Ten byl ale chycen, jsou Shockwave. Liču se to však stálo, život nebyl tam follow a pana jenom Charka je jediný, který tam dává damage. Z Bindia přichází se skvělým účkem, Rošťák zatím svádí souboj s drakem, ale nechá se zabít pro Ocean Drake od Taila a nepodílí se ve fightu, kde Rufus a Charka jediní bojují proti Esubákům. Angster si jde pro Rufuse, společně se Zoyrenem používají Realm Warp, zatímco zbytek hráčů je to Tayla Savior, kteří usmrtí i zbytek RVG, respektive jejich Marksmana. To je Ace, téměř čistý pro Esubu. Pak půjdou všichni hráči Esuby. A všichni jdou proti Charkovi. Nahání Charku společně s Rošťákem Zenith Blade, ale nebyl trefen a proto Charka může úplně v klidu kajtovat dál za tím skvělou mikropráci. Nejenom, že žije, rozdává spoustu damage, už ale je tam ale ručko od Leony a tady je konečná Baxius, tohle už nemůže rozdejchat. Rufus taktéž utíká i Zoyren ho nahání. A jdem honit Soraku. Midlej Rošťák, tam chce udělat nějaký play, ale tam je Twitch. To je problém, to je godlike Twitch, který si vezme triple kill, ještě si jde pro Spindu, to je quadra kill, který Tail získává jenom díky svému ratatatatatata. No a Esuba získává Ace a jde ukončit hru, protože Lichus je jediný, který s tím teď něco může dělat. Má Shockwave, tu používá na Zoyrena a Saviora, ale dostane naflashováno. A je to oficiální. Tail bude pátým hráčem, teda druhým hráčem, který si FROG Masters odnáší pentakill. Ani k tomu nepotřeboval své summonery. Esuba tedy s tímto finishem poráží tým Revital. No a teď je jasné, že Esuba tedy bude týmem, který tedy alespoň po dnešku bude na druhém místě. Tak okamžitě tam přichází zpomalení a kombo, jenže pozor, sledujeme botlane, Jesus se vytahuje. Je tady totiž Kirigaya, přichází flash na školníka a najednou Jesus získává kill. Je to 0-2, Necrorazers agresivně hrajou proti svému soupeři, ale najednou čelí Lepánkovi, který flashnul vpřed. Přichází Peltaur Peacemaker, Kubík ale používá slow na oba dva hráče a najednou Jesus, i když se snaží ještě vrátit damage, bude muset challenge Shockwave. Ta byla trefená jenom na Kubíka, zatím tam ale stále Make it ještě zrouní. Jak Jesuse, tak Kirigaya, ten Kes moc proti Oriáně nepomůže, ale Necrorazer z botlane se stále snaží přežít. Štít přichází na Jesuse, najednou Make it získává kill, pořád je tam ale ten Ivern. Stačilo primitivní pro Sejna, aby pozor ještě Midlane.
Orno padá k zemi a najednou Make It v 1v2 situaci. Jde i do Kirigaji. Čeká na ten Command Protect, Command Attack a Dissonance. Znamená double kill pro Orianu. Já nevím, proč my sledujeme top lane, když na botu nám málem umírá Kubík. Ten přežívá jenom díky Wild Growth a najednou s Exhaustem, s dobrým flashem od Jesuse, se snaží otočit situaci. Ace in the Hall hituje Kubíka. Minimum životu má a jde si pro něj školník. Ale je tam ten heal, je tam ten štít. Najednou Jesus dostává taktéž CC a jednoho po druhém si vezme Sane, aniž by musel trefit Piltover Peacemaker. A další kill na mid lane. A Shockwave, o můj bože, Shockwave absolutně luxusní, jak z obrázku jednoho z hráčů okamžitě zabíjí, druhého málem nahituje, mezi tím ale se postará i o zbytek, nejenom support CG školník, ale i Make It, který si odnáší double kill a exkluzivní práci nám předvádí Make It na Orianě. Orno nemá žádnou manu, CG si chtějí jít pro svůj finish. Berou věž a kromě Daisy nikdo nebrání. Nikdo nemá tu odvahu. Samotná Daisy to samozřejmě neubrání. Jesus a Kubík. Poslední zdor přichází ze stran hráčů NecroRazers. Kubík nechtěl dostat Heroic Charge na zeď, místo toho tedy dostává Delete. Miasma na vyzounění CG, ale ti v podstatě jenom tancují kolem Nexusu a přemýšlí, co ještě můžou vzít. Flashy Place od Makita na zamachrování. 9. kill si odnese pro sebe, no a je to opravdu jenom taneček kolem Nexusu a obrovský vykřičník okolo této hry.